Tadeáš Kubienka. Změnil se nebo se nezměnil? Dá se s ním vycházet nebo se s ním nedá vycházet? Tadeášův nový podcast, kde se zbavil Denisy, ale natáčí s mámou. Hej, maminka to zařídí, víš ne? Natáčím s maminkou. OK, jako proti gustu, žádnej disputát, ale tadík a maminka jako název videa do školky, content, to každopádně bude spíš, spíš někam jinam. Ale pojďme, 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 nepodceňuj lidi. Hej diváci, tady tady až. Čau mamino, ale frisko. A, a vítáme vás do nového hlášení, Kubenka. Tak, co jsi pro nás přichystal? No já jsem se nic dnes nepřichystal. Děcka, dal jsem vám otázečky na Instagram, ať nám napíšete. A napsali jste jich dost. Takže si dneska dáme nějaké otázečky Faroušku. Máš nějaké vybrané? Jo. Já teda mám taky nějaké otázečky, ale uh, myslela jsem si, že třeba většinou ty lidi budou se ptát na tu tvoji léčbu, nebo na tu tvoji psychózu a tady ty věci ty věci kolem a většinou se ti lidi ptali na takové věci, co si myslím, že už asi všichni ví, takže mám tam jeden takový dotaz, který bych se ti chtěla zeptat já. No tak vytáhni. Jo, má, chceš hnedka tím začít, tím bojím. Jako, nenapsala jsem si to sama, jo, kdyby to někoho zajímalo. Myslíš, že tvoje mamka ti dává užitečné rady do života a pokud ano, snažíš se jimi řídit, tak... Tak jako máma by měla dávat užitečné rady do života. Ale jsem si naprosto jistý, že tady až se jima neřídí. I když a já teď budu úplně upřímný. Nic proti nikomu. Nic proti nikomu. Jde čistě o můj osobní dojem. Nejde o žádný statement pravdy, nic, jenom o můj osobní dojem. Mě tady ta Dášová máma tak strašně nesympatická. Včetně toho, že má hlas, který já horko těžko dokážu jako poslouchat absolutně v klidu, bez toho, že bych chtěl hodit sluchátka a vozem a utíct. Ne, protože se mi zvládlo rozbít. problém vyřešený. Takže ty rady od takové paní... Já nevím, no, hele, kdyby se Tadáš řídil rozhodně radama svojí maminky, tak se nedostane do léčebny a nezaplete se s drogama tak extrémně moc a podobně, jo, takže co na to říct, no? Tak hned jsem to tady vypálila na tebe ze startu. Hele, děcka v děbává rády, dává furt. No a snažíš se ji vyřídit? No upřímně, řekni. No... No ne, prostě ne. No ne, já vím, že ne. Já si myslím, že určitě mýma radama se neřídíš. Občas nepokouším. No, myslím si, že teď poslední dobou je to trošku lepší ta konverzace s tebou někdy, občas máš slabší chvilky, kdy to není lepší. Ani jako já totiž pořád slyším jednu věc a to, když se Tadeáš dostal do té léčebny a tady Tadeášova máma s Deniskou a ještě s jedním koštětem natočili reakci, kde chtěli poprosit lidi, aby k Tadíkovi byli hodní a s respektem a to celé proložili tolika vulgarismama, že jsem absolutně nechápal. K tahleté ženě já nejsem schopný chovat jakýkoliv pozitivní ty soráč. Ale jak vždycky všichni jako píšou, že jsem ti jako nic neřekla a že já jsem ti měla jako všechno zakázat a že přece já jsem ti měla říct, ať nehulíš, tak teď to přece jsem ti říkala. Obra... A čím víc něco zakazuješ, tím víc ten člověk bude vyhledávat. To je úplně normální, to tak funguje prostě všude, v každé společnosti. Mezi mladýma a staršíma a zralýma lidma, jo? Dal jsi ty moje rady k srdci? Tady někomu strašně táhnou nohy. To je asi těžko, já mám bot. Ten má plesnivý palec. Ale já jsem dneska na převozu, to je jako čistý, jo. Tak to budou tvoje. No, no to, to jsou moje, no. Ty jsi mě trošku otočil kufr. No, takže pokud si někdo myslíte, že já jsem mu celý život nic neřekla, všemu jsem někde tajně přihlíšela a tleskala, tak to tak úplně není kolikrát jsme se pohádali, viď? To my se pohádáme i teď. To zase jako není tak, že my jsme se nepohádali, to on se rád pohádá. Teda myslím si, že poslední dobou má nějaký syndrom, že se hádá už jenom se mnou a s cizíma ne. <laughs> že už na všechny cizí je hodný, takže na všechny, na všechny, cizí je jak Jarda Dušek a pak přijde domů jediný hromosvod jsem tam já, takže vrčí na mě a pak vyjde do světa. No bo ty furt vrčíš na mě. Ale <laughs> Asi... jako takhle, no, Sibiřan řekl, že Kuběnka se nezmínil. Sibiřan to dal jako fakt. Na mě působí, že ten kluk se dost změnil, ale jsme na začátku videa. Každopádně mi přijde vyrovnanější, klidnější. O tom žádná. Si mám důvod. <laughs> tak ti můžu říct taky, já mám taky důvod na tebe vrčet, když si nepříjemná. No, za tu dobu, co teď spolu zase bydlíme, my jsme spolu tak dlouho nebydleli. No, to, to byly zlaté časy. To byly zlaté časy to, byly, to byly jeho zlaté časy a jak to dopadlo, jeho zlaté časy, takže my teď spolu zase vidíme po jak je po třech letech? No, já jsem se ostěhoval v roce 2021. Ne, 2022 v lednu, takže celý 2022, 2023 a teďka no, půl tak, 2023. Takže dva a půl roku, dva a půl roku vlastně doma, doma nebydlel a tak my se teď zase jako spolu tak trošku zžíváme. No my se nezžíváme, protože já už mám půlku dne za sebou a on zrovna taky vstává, takže <laughs> já pak jako ráno vstanu a chci na něj vychrlit veškerou agendu, kterou já tam ráno za něj vyřídím, protože Teď tam jsem jeho sekretářka, asistentka, domácí lékař, kuchařka, pračka, taková Simona vlastně. Jsem. Takovej mama hotel, to tak bývá, no. A se potom div, že ti chlapečci, kteří opustí mama hotel, ne nemají jak zvládnout tu novou životní situaci, kdy musí stát na vlastních nohách. Fuck, surprise, surprise. To je teď. <laughs> době Hodný doby, Takže on se teď, takže on se teď vlastně z, vzbudí a jak si na něho nachrlit těch milionů informací, co jsem já všechno zařídila za to dopoledne a on má pomalejší starty, víš? Já mám chod na cigáro. No, takže on má na cigáro, <laughs> pak Já si jdu na cigó, dám si kávičku na balkoně. Takže on jde na cigó, na kávičku a má pomalejší starty, ale není to tak, že bych já mu třeba do toho nikdy nekecala, nebo... Ono by možná nebylo od Tadeáše ještě špatný, aby si zavedl nějaký rytmus jo, do toho života v rámci té své rekonvalescence, protože jako ono vychrápávat dlouho a bla bla bla, bla bla nemět žádný režim, není tak úplně prospěšný v rámci Makovice, která už je jako trošičku načatá, že Že bych jako celou dobu ti neříkala, že ty věci máš dělat trošku jinak. A to by jako lidi píšou, že, že, že jako si mi zde neřekla. No, to si myslím, že i na těch komentářích jde vidět, že jako každý druhý komentář si jako myslí, že jako kdybych já tě zastavila dřív, kdybych já ti řekla, ať nehulíš, takže ty vlastně s tím jako přestaneš. Víš, že kdybych to jako já zastavila. No tak já jsem člověk. Šla... Tadík by byl poslušný synáček a určitě by se na to vykašlal, na tu ty. poslouchá. Ale docela mě fascinuje, že je to dva měsíce, co byl, přes dva měsíce, co byl Tadík v, v té psychiatrické léčebně a pořád na tom jde dojít content. To je absolutně skvělý. A budeme mít i jiný content? Nebo budeme řešit jenom tohle? Jenom sebe. No. To je, já říkám, že to je super a je to zrovna věc, na který jako zrovna pracuju. To je o tom, v čem jsem mluvil v tom podcastu s tím 12 že, že jsem se jako naučil během té léčby, že jako nejsem nejlepší že jako jsou i lidi, co to umí lépe než já a teďka by bylo by jako v životě obecně, že jako jsou lidi, ze kterých si můžu brát rady, ale no furt se mi to nedělá lehce. <laughs> no to já občas vidím, že ti tak ty si ve svým, jako jo, OK, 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 já teď nebudu tady až pomlouvat, protože já v jeho věku jsem si myslel víceméně to samý. Myslel jsem si, že vyjdu ze školy, ukážu se, celý svět si get a já prostě budu největší king. Co se stalo? No, jediný, kdo si gecel jsem, byl já. To trošku drhne, ale myslím si, že třeba co se týká těch lidí kolem, tak tam už se jako na tom, jako dost si na tom zapracoval. No, co se týká mě, tak tam máme ještě co dohánět, ale my možná půjdeme ještě na nějakou rodinnou terapii a oni mu to... to... <laughs> On se na to moc netváří, protože ty rodinné terapie nám šly moc dobře, víš? My jsme vlastně měli dvě rodinné terapie v rámci té lečby v tom neocentru a to teda musím říct, že to bylo psychicky náročné hodinu tam jako sedět a říkat si ty pravdy, víš? Ono se... To... No, no lidi, to bylo hrozné. On... Jako, OK, Ono by možná stačilo být k sobě doma upřímní a komunikovat? Chápeme se? No se mu to asi neposlouchalo úplně, úplně dobře ty pravdy, ale jako není to, není to tak, že já bych jako celou dobu jako nějak jako přílížela a jako na nic bych jí řekla, to si myslím, že ne. Akorát je to tak, jak říkáš ty, no, ty prostě to víš všechno nejlíp, ale tak ono to tak je, ti mladí to vždycky ví všechno nejlíp, ne? Dokud si nelbějou hubu. Ne, byla... Já mám takový dobrý dojem, že já do dneška vím všechno nejlíp, dokud mě někdo neutvrdí v tom, že nemám pravdu, pak se velmi rád poučím a vylepším se. Jsi no nebyla jsem stejná. Ne? Ty jsi jako nechla. Ne, určitě nebyla stejná. Toto mě fascinuje na spoustě zralých a starších a už jako, řekněme, vyspělých lidí, že zapomínají na to, jak si byli, když jim bylo náct. A velmi lehko, znám to ze svojí rodiny. Spoustu příkladů bych mohl uvíst, jak lidi lehko zapomínají, jaký blbosti dělali, když jim bylo náct. A budou ti ve svých 35 plus tvrdit, já jsem to neudělal nikdy. No ale udělal si něco jiného, že jo, takže jako v klidu, v pohodě. 100% se vsadím, že tahle ta paní nebyla poslušná ceruška. Za to klidně vsadím svý boty. A proladit do babiny? No tak jsem byla stejná. Dobrý, ok, možná bych je měl nechat občas domluvit. No já byla jsem stejná, ale jako, <laughs> dobře, byla jsem stejná, nenechala jsem si od nikoho poradit, ale jako třeba co se týká toho, toho hulení, tak jsem byla vždycky proti hulení, ty to víš, že jsem jako já nebyla nikdy jako žádný podporující tady jako hulíč, nikdy jsem tomu jako nějak nefandila, nikdy jsem tomu nepřišla na chuť a kdo viděl nějaký díl z čistého vína, my jsme se o tom i bavili, že já jsem měla jednu jedinou zkušenost s hulením a jako nechtěla jsem, a, aby si ty hulil taky. Ale mám teď takovou zkušenost, že vlastně to, čeho já jsem se v životě nejvíc bála, tak se mi vlastně všechno teď v tom životě jako nahrnulo na mě. Já jsem měla dva, dvě, dvě jako dva moje největší strachy v životě byly, dva, že ty budeš hulit stavu, protože prostě jsem věděla, že tvůj táta k tomu má nějaké jako sklony a bála jsem se, abys to neměl po něm. Takže jako můj největší strach byl, že ty budeš hulit stavu a to se mi vrátilo v takové míře, že to jsem ani nečekala. A můj druhý největší strach byl to, že se Adriana dá na nějakou víru a to se mi splnilo taky, takže já už jako se bojím něčeho se... Paní má evidentně v životě štěstí, no, to se tak stává. Teba, protože já mám pocit, že ve chvíli, kdy já si to v té hlavě nastavím tak, že se toho mám bát, tak ten život mi to takhle prostě tou lopatou úplně otříská jako o hlavu. A ty jsi měla nějaký přetuchy, že Adriana se dá na víru. Mě to třeba upřímně nikdy nenapadlo. Ne, mě to jako doufala jsem, že ne, ale nevím, měla jsem nějaké tušení, já jsem se třeba strašně bála, jako, že, že se třeba dá k nějakým světkům jeho nebo nějaké, nějakým takovým, no, no když Bych, no a kde jsi vzala tu myšlenku, že Já bylo... nevím, prostě, tak ty ty děcka znáš, ty když s těma dětskama asi od malička, tak je prostě znáš a vy jste každý úplně jiný. Tak když to dítě od malička pozoruješ, tak ty jsi jako nikdy nebyl jiný, ty jsi celý život stejný, ty jsi celý život byl prostě exhibicionista, všechny si bavil prostě a vždycky si měl plnou hubu keců a se toho, aby si šel něco dělat, tak si to vždycky uměl jako obkecat, že prostě vlastně nebudeš dělat. A vždycky si měl tu cílu se potřet všechny postavit a prostě rozazovat tam rukama. Co no a ta Adriana tě? byla vždycky strašně taková tichá. No já teda nevím, jestli, ale, jestli by se tady až postavil před všechny, tak... Nevím, no, nepůsobí na mě jako, působí na mě jako výřečný typ. Ne teda s moc obsáhlým slovníkem. Ale výřečný typ. Rozhodně na mě nepůsobí jako takovej ten... lídr typ. O, obkecávací typ, jo, asi jo. Každopádně je dobrý, že to má takhle jako odmala. Já třeba jsem v pubertě byl takovej hodně tichej, špatně snášel rozvod našich. Ne v pubertě, do puberty. Do puberty jsem byl takovej tichej a až po pubertě se to zlomilo a vylovil jsem, nebo v pubertě se to zlomilo a vylovil jsem zase zpátky svý sebevědomí. Jo. Ale co mě fascinuje, co se mi na tom videu hrozně líbí, zatím, jsme někde, řekněme, ve čtvrtině, v pětině a neslyším tam vulgarizmy. To mě přijde jako obrovský, obrovský skok nahoru. Hodná, prostě úplný opak tebe, prostě úplně taková ta kačenka hodná, co prostě nikomu neodporovala, nevzdorovala, prostě neměla tyhle výkyvy. A proto jsi myslela, že no a, se přidá k No mělovoví. a já jsem si právě říkala, že ona je jak kdyby... Jako ty... Redina Kult. No, že ona je taková, že se třeba nechá jako ovlivnit někým, kdo verbuje třeba právě do těch světků jehovových, anebo že když se potká s někým, takže jako bude strašně ovlivnitelná, protože byla vždycky taková jako fakt jako hodná a, a já jsem fakt měla dvě, dva největší strachy a to bylo ty a trá a Adriana a, a Víra. A ty vole, jako moje dva největší strachy úplně. Buh. Tak, jdeme na otázky z, okay. z mého Instagramu. Přemýšlel si nad tím si pohlaví nebo pronouns? Nebo co? Pronouns. To, co? to jsou zájmena, jakože víš, jak jsou takový ti, co si neříkají. Jakože bude on, ono. She, she no, dneska měl jsem takový období, když by bylo 16 a byl jsem ztracený a smutný ze, zák ze, základní, střední školy. Tak jsem měl takovou chvíli, kdy jsem přemýšlel, jestli náhodou nejsem žena, ale to mi došlo, že jsem akorát depres a ne, že si vaginku. V kterém období si smysl, že jsi žena že potřebuješ vaginu? Ne, já jsem zjistil, že jsem, jenom, že jsem měl jenom smutnou naladičku. Kdy v roce 2020, když začal, než začal kop v leden únor 2020. To se na takový smutný období, kdy jsme, my dva jsme se furt hádali, já jsem se chtěl stěhovat a to vypadá, to je to. Jako my dva? No, jak jsem se chtěl stěhovat. No, tak jsme výšlo. zpátky u toho předtím, no tak samozřejmě, že jsme se někdy hádali, hádali jsme se to, víš, že jo. Protože prostě někdy s těma tvýma uh, radikálníma nazarama úplně nejde souhlasit. Tady musím dát tykom asi jako Tadášovi palec nahoru. Byť nad něčím přemýšlel, tak nad tím přemýšlel do hloubky, jo. To je docela to je fakt jako na palec. Víš, žádný zbrklý kroky. Jako pro, mě, překvapení. Já osobně fakt můžu aktuálně říct, že si totálně nemá pravdu. Zatím to na mě působí tak, že Kubienka se změnila extrémně. Extrémně hodně. Ale možná, že se pletu. No a já, já jsem měl nějakou divnou období, kdy jsem se chtěl stěhovat do Havířova <laughs> a přemýšlel jsem nad tím, že jsem trec a prostě nevím, co by je že se přestěhu do Havířova. No a ta to. myšlenka jako v ní vznikla, jak? kdo ti to jako vnuknul? Jako že... Oni by mu to v Havířově rychle vysvětlili, že není, takže v pohodě. No, protože jsem, já jsem v té době byl hodně takový febidí a fakt si dělal takový jako velký make-up a tak. A měl jsem rád jako i pár ruky a takhle, ale pak jsem zjistil, že to byla jenom jako láska k dragu a ne moje identita. dobře, tak počkej, když jsi u toho make-upu, jo, tak já tady mám ještě jednu otázku. Myslíš si, že může hetero kluk nosit make-up? Ano. <laughs> Já znám spoustu heterobůžů, co dosti make -up, třeba takový šibon up, Bylo to normální v dějinách. Hele, uh, antičtí řekové se líčili, uh, Egypťané se líčili, římané se líčili. Absolutně normální, co by na to mělo být špatného? No. No. Jakože spoustu lidí v showbiznisu jsou hetero, tak dosti make-up, protože prostě, když se... no, protože v showbiznisu s tím nic nenaděláš, že před kamerou a minimálně tě naflákají pudrem na kameru tak potřebuješ nějak vypadat. A jako i mimo kameru, ta tam nejde jako sexualita nemá nic společného s make upem, ani gender obecně, jako já nechápu, proč by se to mělo furt řešit, nebo jako nelíbí se mi ani takový to, jak že spoustu značek se být strašně exkluzivní a strká do těch reklam kluky, aby jako ukázali, že jsou jako gay friendly, ale uh, to si budem tady v Česku, to moc těch gay kluků neumí. A potom mi přijde, že občas jako to dávají nějakým lidem jenom kvůli jejich genderu ty spolupráce a ne kvůli talentu make-upu. Takže jenom, nevím, prostě ne, ne, nemexoval bych gender a make-up. Nepřijde ti třeba, že poslední dobou se s tomu make-upu jako přestal jako věnovat? Nebo že, že teďka poslední dobou, že už to tak jako třeba neděláš, že to dělával často dřív? Přijde no jasné, jsi, že, protože... Přijde mi, že teď poslední dobou, že si to jako hodně na tom ubral? Nebo když se podívám třeba i na tebe, když jsi šel do Like Jo, je to tady, bylo to proběhlo to i Četem, jo, britové e, šlechta obecně, prostě vezměte si přelíčený, e, strašně přemaštěnou francouzskou šlechtu, jo. Tak to si tam chodilo úplně jak cirkus, jak ty řasy, prostě to byly myhalnice, jak bláze, prostě ty motýly a to už jako dneska nenosí, že ani už se vlastně jako nelíčíš a ani když vlastně jako chodíš ven, tak už se taky jako nelíčíš, takže mně to přijde, že teď poslední dobou, že si jako na tom hodně ubral. No, protože mě víc baví to dělat jako v tom dragu, že mě baví, jako se, když už tak už se jako transformovat jako celé, než jako jenom si dělat nějaký extravagantní look, jako look. Ne, no, nemáš pocit, že třeba předtím jsi to dělal proto, aby na tebe ty lidi koukali a teďka vlastně, když už víš, že každý druhý tě zná, takže už to jako celé no, protože nepořejiš? jsem, no, spíš protože jsem se, tak protože to bylo nějaké moje umění, jako já jsem se chápeš, že mě to bavilo dělat ty make-upy a bylo to něco, čím jsem byl dobrý a něco, čím jsem se prezentoval tomu světu, že jo, chápeš? Což třeba nechápu, proč tímhle tím se Kuběnka neživí na té, na té, jako fakt umělecké, komerčně umělecké bázi, už prostě nemá nějaký salon, ty jo. Vlogy o tamtud, ty jo, videa, podcasty o tamtud, já nevím, videa how to, jo, a podobně, by mu mohli udělat strašný banger, jo. Úplně by ho mohli vystřelit na špici a mohlo by se dostat do netušených výšek, jako na jeho místě bych do toho šel, no. Tak já jsem nedělal žádný podcasty, tak jsem dělal make-up looky. Jako, chápeš, to byl, byl zvědavý na můj podcast v 16 letech, jako o čem bych tam povídal. No mi stačí tvoje TikToky z těch 16 let. Já si myslím, že kdo to viděl, tak asi, ví, o jaké době i mluvíme. <laughs> to tam jako vypadalo vyloženě úplně jak Šašek komediant a... a... Hodně jste točili TikToky, když ti bylo. A jeho máma je taková toxická, já ji tu pózu té hodné maminky furt nějak nebaštím, jo. Teď ho prostě, ona ho sestřelí těma TikTokama, jo, jako něco jako Osmany Lafita, amen, jo, přesně tak, přesně tak, jo, já třeba mám Lafitu hrozně rád. Mně se jeho styl neskutečně líbí, ale ta jeho máma je fakt jako neskutečně toxická. 16, to byly ty moje trapárny, furt lehni si, sedni si, vyskoč, no to si pamatuju, jak se tam vždycky, jak se tam dělali ty. Ale to mi přišlo, že se zlíčil hodně a náhodou si myslím, že si v tom byl i dobrý, protože si líčil na, na to, na Prideu si líčil pro... To bolo, to bylo pro Foodshop? Jo. Pro Foodshop si líčil ty tenisky, ne? No a pak s, s a Urban Decay jsme měli tu, tu make-up session na Prideu. No a myslíš si, že ten drag teďka jako chceš dělat jako nejvíc? Nebo to je to, co teďka tě jako nejvíc baví a kterým, jako kterým směrem ty bys se chtěla jako vydat? Ano. Ten drag. Jako ano. na někom nebo na sobě? Obojí. No protože já třeba mám hmm? problém hmm? s tím hmm? jako někomu dělat make -up. Mě to jako vadí na ty lidi šát, ale tak to by to asi nevadí šát na lidi, víš? Ne. Já... To jsme se přesvědčili ústeje prostě. <laughs> <laughs> já se rád pošahám. Já ne. takže, takže mě to třeba jako vadí. Ani s Michalem? S nikým, s nikým. Já od té doby, co ty si prošel toxickou psychózou, tak jsem vypsychovaná z, te, z, z, tebe a už nešahám ani, ani na nikoho, protože prostě radši už nedělám vůbec nic. Já už se teď jenom starám vlastně o tebe. Byla se tvořit další obsah na kameru, další budu vás bavit tady na internetu a těším se, že vás budu bavit i v reálném životě, protože chystám moje akce Království Tadeáš a budu dělat drag. s čím opět maminka moc nesouhlasí, ale... S čím nesouhlasíš? S, s tím Proč? Když to stejně uděláš, tak to asi jedno. No a co se ti o tom nelíbí? No, já si myslím, že tě to jako strašně psychicky jako vyčerpávalo. A to je, moj, to je třeba to je jenom můj názor, já nevím. Mně to přišlo, že to bylo jako docela náročné. No tak je to náročné, ale to je to, co bylo. Ta většina věcí, co, děla, co, mě baví, tak jsou náročné. U sexuální život taky není, není prostě... Víš, že ty lidi říkají, že se s tebou nemám bavit jako kamarádka, ale mám tady sedět jako matka. <coughs> je, jako, já nevím, no, jako aktuálně mám fakt nepříjemný pocit jenom z jeho mámi, ale s Tadášem samotného. Mám fakt jako docela v pohodě pocit, jako dobrý pocit, proč ne? Pojďme jinam. Já tady nebudu sedět 20, 30, 40 minut, že jo? Promluví i Štěpán, co po něm Denisa všech chtěla. Děti Štěpán nepromluví, protože Štěpán teďka nastupuje do nové práce a nechce už působit na sociálních sítích, protože chce působit trošku vážněji pro ty klientely, pro které teďka pracuje, takže... To zní jako docela rozumný nápad ve spoustě případů, no. Šepán bohužel nebude tady, ani epizoda se Šepáne nebude. No a to se hodně lidí ptalo na Štěpána, ale... Já si myslím, že hodně lidí by chtělo, aby přišel Štěpán, protože čekají, že Štěpán nám tady bude na Denistu kýdat takovou tu špínu, jako špínu, jakože víš, jakože jak to u ní bylo a jak ona to má a jak to jako ona nemá. My to samozřejmě všichni víme, jak to u ní bylo, ale z tohohle důvodu se určitě pana tahat nebudem, aby kydal nějakou špínu na Denisu. Možná i na to časem přijde, že jo? Ale myslím si, a teda pevně doufám, že ta doba toho kydání už je dávno pryč. Ale samozřejmě myslím si, že ten Štěpanův příběh je všem i z těch storiček, které tam dávala Denisa a které tam potom dával štěpan je víceméně jako jasný. A co se týká toho konce té Denisy, tak si myslím, že každý rozumný, který to viděl, anebo se podívejte na reakční kanál, oni to tam mají docela dobře sestříhané, tak jako když si to poskladáte den pod ní, tak ono tam jako není moc o čem se bavit. No. Prostě měla mu zaplatit peníze, řekla, že peníze nemá. Tak jo, my si senka nebudeme zvat Štěpána, abychom nekyd, aby, aby nám nekydal na Denisu, protože my si na tu Denisu budeme kydat sami. V kolko rokoch je podle vás vhodné si koupit první stoj? To je jako otázka na tebermu na mě? Má to tady až na svém Instagramu. Mámo, no tak. No tak! Tak ono je to legálně, že to jsou ne? Ty já nevím, oni to mají teďka v každé drogerii. Já jsem byla včera s Taminou v DMku a mají to tam normálně, máš barvy na vlasy a vedle toho mají Satisfiery. Takže asi když to mají v drogerii, tak si to tomu... Uspokojovač, OK, OK, OK. Může koupit každý. To je no, to taky možná záleží, jaká to to je, ale... A to se ptá žena či muž? Nebo to je jedno? Žena. No, já nole. bych, na, první, na 18 je bych koupil vybrouša. No já jako nevím, jaký zase máte úplně jako v rodině vztahy, jo? aby tam zase jako nedošlo k tomu, že chura holka si to koupí, máma to najde a bude z toho mít jako peklo. To zase, já nevím, jak to doma je. To... Tak takhle, když bydlíš sám, kup si, co chceš. No, to je jedna věc a druhá věc, já nevím, jak to tam máte úplně jako v rodině. No tak holka 100% nebude dospělá, podle toho dotazu bych se to tak na 15 let při dobré vůli. A no. Je jako nastavené, jo. Mně se teda v životě nestalo, že bych vlezla do dětského pokojičku a tam se všude valily nějaké satisfiery a podobné ty věci. To jsem nikdy jako nezažila, ale... Hej, to nebudeš házet po zemi jako Lego. <laughs> a jako... Já si myslím, že na to jako žádná odpověď není. Ale když to potřebuješ, tak si to kup. Jak to má Lenička s okolím? Tají se hodně na tebe? Tá se na, na mě hodně tvoje tvé okolí. No my jsme zase u toho, že vlastně ty lidi, s kterými se bavím já, tak jsou jako většinou v mém věku. To jako, že tady spolu teď sedíme a povídáme si, to neznamená, že já celé dny běhám po pískovišti, nabízím dětem bonbony a nebo stojím před střední školou a a bavím se se samýma jako děckama. A to, že se mu děláš podcast, znamená, že jsi p***l? Per... Nebo co to je? Co to dětká... No ne, takže vždycky a to, to, že, s tebou tady máma dělá podcast, je takový jako dosti infantilní, řekněme si to na rovinu, ale na druhé straně... Je to tvoje volba, je to vaše věc. Takže vždycky ti lidi píšou, jako, že, že, já se jako snažím jako bavit s těma mladýma, abych jako byla úplně jako bezva cool, že se jako bavím s těma mladýma, že jako, si jako všichni myslí, že mám jako samé 20 lety kamarády, s kterýma chodím někam felit. No, ne. Felit. Co to říká, ne? Neříká se to? Jo, že, že jsem to slyšela někoho říkat. Jo, <těk> uh. jako říkal. Felit. No tak jako, já mám kolem sebe samé, jako ženské jako v mém věku, to znamená, že to jsou všechno holky mezi 40 a 50, tak jako všechny ty ženské se baví jako o svých dětech. To jako není tak, že já bych se s, tebou jako s těma kamarádkama bavila o tobě, že jsi taková super internetová hvězda, že se musím se všema kamarádkama o tobě bavit, ale tak ty kamarádky vypráví o jejich dětech, tak já samozřejmě vyprávím jako o tobě, nebo jak byl ten dotaz? No, jestli se, na mě, jestli se na mě ptá tvé okolí. No, ani moc ne, a hlavně moje kamarádky, jako ani neznají ty tvoje prapodivné kamarády, takže já když něco vyprávím, tak jako oni stejně neví, o kom se bavíme, takže to je vlastně úplně jedno. Takže. Hele, tady já s tím internetem prosvištěl fakt hodně, a jestli mají ty maminy, podobně starý děcka, tak budou stoprocentně vědět. Ptají se na to spíš teďka, jak se ti daří, protože samozřejmě na těch serverech pro nás důchodce, jako je Extra .cz a Super .cz, tak samozřejmě nějaké články proběhly, tak to, to samozřejmě oni si asi přečetli, ale jako není to nic extra. Tak on už od 16 běhal po pušky nějakou v kožichu, jak už Mareš, takže oni všichni věděli, že to oni už se ptávali dřív, to není teď poslední dobou. Tak jo, děcka, tohle bylo vše z dnešních otázek. Kdo... Díky. No, Tadeášovi držím palce. Jako takhle z, z videa na mě působí, že se hodně změnil. Že to s ním hodně, jak to říct, hodně pohnulo ta léčba, že mu to hodně otevřelo oči, absolutně bez diskuze. Jeho máma je mně strašně nesympatická. Nevím prostě proč, nevysvětlíš mi to, není to žádnej, já, jako je mírně toxická na toho Tadeáše, snaží se mu trošku zandávat, ukazuje mu trošičku nějakou svoji dominanci, ale a stírá ho a ráda ho stírá, ale je mě prostě vrcholně nesympatická, ale tak jsme lidi, že jo, nemusíme si všichni sednout vzájemně, nemusíme ze sebe být unešení a hotový, ale hej, Tadeášovi držím palce. Sibiřanovi posílám jedno tuk-tuk na čelo protože si běžím za sebou několikrát zopakoval, že Tadeáš se vůbec nezměnil, že prostě je takovej makovej. Vůbec, ty, ten kluk se změnil hodně. Nebo aspoň tak na mě fakt působí. A zároveň s tím, jak nevidíš tu jeho toxickou povahu, tu uječenou část a nevidíš takový to... Mm, Řvu, křičím, jsem hodně vidět, ale chovám se najednou normálně, tak je takovej, já bych se o nerad dotknul, ale působí na mě dětsky. Najednou na mě působí dětsky. takový ten jednoduchý dětský naivní smích a ta nevyspělost tam ještě je a to možná udělalo hrozně moc, že tady až se snažil si někde hrát na strašně dospělého velkého kluka, který všechno ví, všechno zná, všechno má na háku, ale nebyla to pravda. Jo, tady, tady najednou působí trošičku jinak. Že to dáš palec nahoru, držím mu palce, aby se chytil v, nějakém nějakým tom make-up biznise a aby se, aby se do, doškrábal tam, kam chce. No a vy ostatní, na YouTube dejte odběr, like, sdělte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch, pokecací a čekněte mý coffee. Za každou podporu budu neskutečně vděčný. Mějte se, čau, čau, čau.